Zdravíčko. V minulém díle Minecraftu pro starší a nepokročilé jsem stavěl odchytávací zařízení na vesničany, které, jak se nakonec ukázalo, ne tak úplně fungovalo. Dneska už je hotel plný. Naše ubytovací zařízení má momentálně všechny kapacity plně vytížené. Mám tu zatím odchytané některé slibnější kousky, ale nic není definitivní. Samozřejmě přijdou další lepší, tak tady ti zas poletí dolů do lávy. A řešení nakonec. Tady tenhle ten volně běhající byl původně, myslím, že zde, ale po ukončení hry a novém spuštění se podle mě se probugoval ven, že hra ho vypočítala najednou, že byl o kousek vedle a už byl venku a už mi tu běhal volně, takže jsem si tu teďka odchytil dalšího kováře, kterého se asi záhy zbavím, protože kovář není zajímavá profese za uhlí, uhlí tolik nemám a mám tu jednoho teda kováře sice, ale ten je zajímavý tím, že nabízí něžný dotek krumpáč. Takže to jsem si nechal, ale tady ten, no možná bych ho musel uhlím potěšit, aby mě pustil k dalšímu a nevím, zatím ho nebudu řešit. Řešení problémů z minula. Trošku jsem to přestavil, princip zůstal. Že jo, jsou tu dvířka, které se automaticky zavřou, když tam dole našlápne na našlapnou desku a tak dále, to všechno zůstalo. A rozdíl akorát v tom, že teda musím poloautomaticky to provozovat. Když některého z těch vesničanů pošlu dolů do lávy, tak se mu otevře, ta jeho komůrka se uvolní, tím se otevře nahoře ty padací dveře. A já musím před nimi pomocí cedulky zastavím vodu a vesničan do ní spadne, až je v ní, tak zas u další otevřené zastavím cedulkou vodu, tak jak je tady zastavená těsně před ní, aby vlastně voda ho dovezla až do té otevřené padacích dveří. Takže poloautomatika. No tady tu chodbu prostě musím neustále pomocí cedulek překonfigurovávat, případně do ní skočit a vesničana došťouchnout a podobně. No, takže chce to trochu, je to pracnější. Tady je zas volno. Jak to? Zmizel, zřítil se dolů, bych řekl. Zajímavé. Teď tam bylo plno, už je tady volno. A tady jsem jim udělal, aby, když jich tu spadá hodně a dřív než je to stačí uzavřít ten hlavní vstup, tak tady, když dojdou dále, tak poskakujou a tím se dostanou klasickým způsobem. Tady je takový rukáv, který vede zase zpátky. Tady můžou se skočit zpátky, je to koloběh. Tam je ta díra a hele, golem zahyne v plamenech za chviličku, už je tam, už hoří. Tady vlastně padají do té chodby a tady mají teda případně výjezd nahoru ti, kteří jsou přebyteční. Tak to jsou změny víceméně, co se týče tohohle vesnického hotelu. Zjistil jsem tedy, že potřebuju docela dost papíru a knížek pro ty knihovníky, knížek, aby mě mohli okouzlit, aby mohl, že jo, nebudu si tam je schovávat ty vesničany na později, aby když pak později přijdu a zjistím, že umřel vesničan, tak nebudu mít, takže radši hned teď si chci od nich ty kouzla koupit, udělat si ty kouzelné knihy co nejvíc do zásoby předem, abych je měl už pak připravené a že budu potřebovat. Mezitím se setmělo. No a další změny, které proběhly, je, že na verzi 1.8 Minecraftu už se objevily nějaké mody a já jsem si jich pár nainstaloval, ale nelekejte se, jsou to takové jenom informační mody, nejsou to mody typu, že by tu přibyly nějaké kostky nebo příšery nebo podobné věci, ale například právě tady nahoře ten čtvereček, který se objevuje, který ukazuje, na co mířím, louč, kamení a podobně, který se jmenuje Vaila, what I am looking at, vždycky se opravím, at, který ukazuje prostě, na co se dívám. Ukazuje i například, když se podívám na pšenici, tak 86% je zralá. Ukazuje i zralost. Případně u redstoneu ukazuje power 0, jo, že tady nemá žádný, nesvítí ten redstone.
ale kdyby byl napájený, tak tam bude power 15, 14, 13, jak klesá ten signál po redstoneu, takže se to hodí na debugování redstoneových obvodů. Takže to je Vajla. Pak přibylo tady tohle, což se jmenuje NEI, Not Enough Items. Jsou tady všechny kostky z toho Minecraftu, 6 stránek těch kostek a po kliknutí to ukazuje recept, jak se to vyrábí, takže taková ulehčovací pomůcka. A co se mi na tom taky líbí, na tom NEI, tak F7 ukazuje kostky, které jsou nedostatečně osvětlené. Tady jsou dostatečně, ale tady vidíte to žluté, to jsou kostky, kde pod mě můžou vzniknout příšery. Když je tma, tak tam vzniknou příšery. Ty jsou žlutě označené. Pak ještě existují červeně označené. Tady jsou malí vesničané. Červeně označené kostky a ty jsou takové, že i přes den se tam můžou být příšery. To znamená kostky, kde je tma v nějaké jeskyni a podobně. A pak ještě F9 ukazuje hranice čanků. Takže tady jsem teď v tomhle čanku a tady má své hranice 16x16 čtverec. No, ale zjistil jsem teda, že budu potřebovat ještě další papíry a jídlo a takové věci. Nemám náhodou, ne, obtížnost normální. Papíry a jídlo, jídlo kvůli výměně za emeraldy, jinak jich mám asi, ještě někde mám, myslím, další. Takže více jídla vypěstovat a knihy nějaké, takže budu potřebovat kůže pro, od krav, abych mohl vyrobit si knihy, které mi pak ti knihovníci okouzlím. Takže tento díl bude takový asi údržbový, vracím se do kopule a jdeš za mnou nebo za vesničanama, asi za mnou. Já mám zrovna odrážecí meč. 36 XPček, no, bych si mohl něco okouzlit, zrovna nic nepotřebuju asi, to mám všechno už naplno. Takže takový údržbový, kde si budu vyrábět teda dostatečné zásoby pro práci s vesničany, no, taková je představa. Chci si opravit, spravit, dobudovat, to bylo na poslední chvíli. Vzal jsem ten střelný prav, vzal. Já chci si opravit tady tu malou kraví farmičku, která nefungovala tak, jak bych si představoval, protože voda, která tam je splachovací, která měla splachovat ty telátka tady do díry a tam až vyrostou, tak je měla spálit láva, tak ta voda nesplachuje správně, splachuje jenom část těch telátek a ne všechny. A já jsem si vyzkoušel, že když teda je nebudu splachovat vodou, ale dám tam píst, který je vyšťouchne, tak by to mělo fungovat. Takže tady místo toho, kde když to zapnu, tohoto dispenzeru, nebo jak se to jmenuje, a ten pouští vodu, tak já ho zruším a dám místo něj píst, který bude, vysune se vlastně a ty telata tam zhodí. Ty velké krávy jsou větší než jedna, takže je tady je vlastně díra, 1x1. Tady v těchto místech není kostka. A tím pádem tam ty telata projdou, ale ty velké ne, takže ten píst ty velké neprotlačí, oni projdou skrz, jakoby ten prst projde skrz píst, ale ty malé by měl zhodit. No a vzal jsem si teda tady lepivý píst a sklo, které na něho asi dám. Myslel jsem, že bude problém, že tady dám normální píst a ten bych mohl dát, aby byl správně otočený jedině jakoby zevnitř od těch kráv, což by znamenalo je všechny vymlátit, abych se tam dostal a viděl na ten píst a mohl uložit. Ale teď mi došlo, že když tam dám lepivý píst, tak ten může být až tady, což se mi ho podaří otočit správně a před něj pak dám už jenom sklo, kterým bude vyšťuchovat. Doufám, že to takhle půjde. Takže tady dám v zásadě, nedám, protože tam budou zavazet ty krávy, aha. To sklo tam nedostanu. Oni jsou větší než X, takže stejně je budu muset vyvraždit. A to by chtělo hořící ostřák. Aby to hned bylo pečené, to maso. No bohužel, tam se nedostanu, já je budu muset vybít a znova si přivést krávy. Což ovšem, to bude veselé. Nedostanu tam to sklo, co? A? Aha. Tak jo. Takže nebylo nutné až tak výborné, no. Takže jo, vybíjení. No a teď, když tam bylo tlačítko u toho, myslím, nějaké, kde zmizelo. Když jsem rozbil ten dávkovač takzvaný, tak tam bylo tlačítko. No dobře, tak tam dáme dřevěné.
To by nemuselo ničemu vadit. Dá se dát? Nedá se dát. Se dá vedle. Jo. V pohodě. Velké zůstanou. Tak jo. Tak já bych to mohl zkusit. Tím pádem tady mám. Podíváme se, co je v bedně. Jo. Košky. Jinak nic. Tak já bych je zkusil namnožit a uvidíme, jestli to tak jednoduše. To šlo rychleji, než jsem čekal. Jsem čekal zase, že budu chodit s lasem někde pro krávy. Teď ovšem nebudou poskakovat, tak jako když tam byla ta voda. To bych ještě ten dispenser musel dát někde z boku. No, uvidíme. Já se k ní nedostanu, no, to bez té vody asi nepůjde. Můžu to ještě zkusit takhle. No, to bude moc vody. Wow, cože? A to se ti jak povedlo? Jo, protože si vyplavala z té vody, no jasně. A teď ji nemůžu vzít. Tak mi utečou krávy takovýmhle způsobem. No, já tu vodu chci vzít, ale... Nejde mi to, jak to? Proč ji nemůžu vzít? No, tak to je paráda. Tak to jsem si pomohl. Voda. No nemůžu. Tak to je vtipné. Dobře, dobře. Tak tam dáme nějaký písek například. Ten to vyřeší jistě tu vodu. A bych tam mohl skočit teda a umístit teď ten případný dispenser stejně. Bych tam mohl právě nechat poskakovat. Dobře. A nemám perly, abych se dostal, já si zajdu pro ender perly, abych se dostal případně odtamtud pryč. Ale stejně tam teď budu muset dostat krávy, no, to bude veselé. To jsem zvědav. Perly, ty by mohly, že padají z příšer, což je tady, jo. Jo, já jsem je podojil, já mám mlíko, no. To je prima, ale to mi moc nepomůže. Jo, a kůže tady jsou taky. Jo, kůže mám docela dost, nějaké knihy bych vyrobil, stek a něco. To by šlo. Dobře. Jo, a mám tu laso teda. Hned, že bych si vzal na, jo, vodítko, tak, aha. Nikoliv laso, teď vylezu někde jinde, že? Teď jsem se, jo. Tady. Co? Creeper na hlavu? Jinak to dělá ta Vajla. Dělá takovéhle chyby. Jo, vidíte to smetí na obloze. Pokud by vám to vadilo, nebo vůbec vám ty mody nějak jako vadily, tak řekněte, já je můžu zrušit. Já na nich asi až tak nelpím. To by se dalo. Jo, tady se to dá zavřít, aby mi tam nepadaly případně. To už vlastně... Je celkem zbytečné. Jasné. Tak jo, takže já tam teď skočím a kde uděláme tu vodu tím pádem? Takže tu vodu bych udělal tady. Mám silk touch, mám, takže sklo dokonce mi zůstane. A když tady dám dispenzor, mléko, potřeboval bych vodu, ale dobře. Takže to by šlo taky, no ale stejně bude problém sem dostat ty krávy. Já to tu stejně můžu rozbít, protože tu budu potřebovat dostat. Jedno už dokonce tam jde. Tady to dělá ty erory kolem slunce, takový černý věc. Když se objeví to. Ta Vajla přece jenom 1.8 je ještě zatím velmi rané, ty módy jsou. No, běž tam, krávo. Ale kdyby se tam ještě tak šly dvě dokonce. No, co vám tam nechce. Skoč tam. Já jsem to tehdy nakonec stejně řešil nějakým tím pístem, kterým jsem tam dostal tu... To sklo, kterým jsem tam pak ty krávy zavřel. Jo, to bude složitější. Krávy přivedu sem. A pak je tady... Pak bych tady za ně zasunul sklo pomocí pístu, který nemám. Takže a můžu si zatím půjčit tento. On je
lepivý, je lepivý, to by nevadilo. Ať si klidně je lepivý, dobře, takže vezmu si píst a páčku. Abych se připravil na krávy. Páčka je zde. Ideálně, kdybych to mohl nějak za sebou zavřít, ale to se mi nepovede. Tady ne, to je blbost. O jedno vedle. Takže třeba zde, jo. Takhle je tam pak zavřu. A lasem je tam teda teď musím dostat, to zas bude rodeo. A pak se perlou, no výborně, tak běž, běž, běž tam, ne, ne, ne. Tak pojď, zkus to takhle, pojď, půjdeš za mnou. Mohla bys, no, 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 skoro, skoro, yes, cool, šikovná. Je tam, jo, jak pustím to vodítko. Nepustím se shiftem. Ty jo, jak se zbavím vodítka, no, teď ji vytáhnu ven, no jasně, no. A jo, znova na ní, aha, ono spadne na zem, dobře, dobře. Tak jo, tak pojď po druhé. Může já potřebuji dvě stejně, ta si musím nabrat hned dvě. Až tři. Ou, zůstaň tam, výborně, šikovná, pojďte ještě někdo k ní. No, no. To by bylo hezké, kdybyste tam takhle chtěli zůstat dvě. Pojď sem. Cool. Běž tam, ne, vyskoč tam, ne, ty nevyskakuj ven. Spíš některá vyskočte nahoru. Wow, ale nemám žádnou. No, dvě tu stejně, tak snadno nedostanu. Pojď, pojď sem. To bude veselé. Pojď sem. Ne? Tak to vezmem na okolo. Vodítek je dost, no, jako to by nebyl takový problém, ale oni tam se šprajcnou potom krávy. A nebudou tady chtít jít. Jo, výborně, jedna. A ještě jednu bych to potřeboval, jenomže když to je jedna, tak tu asi další, a jo, pojď, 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 kdybys tady tak chtěla nějak přijít, ona mi uhne, když teď vyskočím, kdybych to zkusil perlou, to se dostanu někde příliš daleko, ježíš, to budu, no a už tu není stejně. No a ta mezi tím uteče. No to budou radosti. Klasika. Potřebuji tam dostat nějaké aspoň dvě krávy. Tak ještě bych si tady teda mohl udělat přeskočku. Jo, vodítka tu leží, jak jsem je odpojoval. Tak co, tak ty, pojď. Pojďte sem. No. Pojď. Ne. O, dio. To je materiál. Tak, pojď. Vyskoč na to. Tak, se skoč sem. Výborně. A ty taky bys mohla. Nechci dav. No, ještě vylez, to víš, že jo. Teď tady nedostanu to sklo. No, jasně, jedna je pryč. Ne. Aha. Takhle. No, ale mám jednu. Což je dost o ničom. Já potřebuji rozmnožit dvě. Ještě bych mohl udělat tohleto, tím pádem tahle už je celku jasná, to byla asi chyba, že jo, teď se tak jednoduše nedostanu ven, zase perla, to bude trvat, takhle,
A ještě bych si tam teda přitáhl. Tady by to mělo jít vrchem. To by mohlo jít. Pojď ty. Pojď sem. Tak, tak, tak. Poles. Ty už máš jenom 3 srdíčka života. No, ty bys tam taky mohla skočit. Co říkáš? Spadni dovnitř. Ne. No, ta se skočí, no jasně. Tak běž. No, výborně, výborně. Skoro. Kde jsi? No, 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 spadni tam. Co? Tady bys tam tak spadla. Teď, teď. Dvakrát jedna, no, to je problém. Pojď sem, pojď blíž. Krávo. No, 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 jsi tam, skoro. Jo, jo. Ty jo. Pojď sem, ale ne dolů, ne úplně dolů. Vylez. Výborně, pojď. No, tak, tak, vylez na to. Tak pojď sem. Tak to. A vylez nahoru. To zvládneš. No, no, super. A teď půjdeš za mnou? No tak cool, tak úplně nejlepší. Haha, mám dvě. Dvě mi stačí. Vyperlím se odsaď. A jo. Tak to a dosunu tam jedno sklo. A dosunu, aha, to nebude tak easy, co? Navíc oni potom vyskáčou pryč po tom skle. No, už to je tady. Tak co, když tam ty zase pro změnu spadla? Tak to vám teda nedík. Já jsem měl nejdřív tam datu. No, jo. Dobře, dobře, výborně, šipkolka. Správně. To se mělo stát. A ten horní dostanu tam, když je tam teď zasunu a teď, jo, jo. Jo, aha. No cool, jsou tam. Já si myslím, že tam mám dvě krávy. Tak jak jsem potřeboval. Tohle zruším, protože tohle patří potom jinde. Tak, takže mám dvě krávy na 1x1 ploše. No cool. Takže teď jde o to, jo, tu tam mám, potřebuju vodu do kbelíku, abych mohl udělat poskakovací krávy. Vodu, vodu, kde tady je voda? Voda je až u vody, tady dole nějakou vodu, skočím k vodě. Zároveň tam můžu pozbírat ty sugarcany, protože těch teď budu potřebovat na obchodování s vesničany spousty. Takže vodu a tady to pozbírám. Už se stmívá. Snad to stihnu do bezpečí včas. Pojďme, pojďme. Ani cukrová třtina, ani třtinu na zmar. Tak, se sbíráno, ještě zde, vodu mám, se mi setmělo, takže už 2 dny blbnu s krávama a už jsou tady příšeráci. Tak já to jdu zkusit už vlastně jenom pustit snad. Super, pustit první kolo. Takže tady patří voda do tohoto dispenzeru, zoru.
a tlačítko zase neupáká. Tlačítko, dispenzor se tlačítkuje. Takže zde knofel. Dvě krávy jsou tam. Pustím jim tam vodu. Oni začnou skákat, ale neutečou, jak se zdá. Já je rozmnožím. Jedna, druhá. Jo, jsou tam dvě a malá. Jo. Tak to, takže to můžu vypnout. No a malá spadla rovnou tentokrát. To šlo easy. Nebudu zapínat lávu, protože ještě asi se tam vrátím. Ty tam asi nespadneš, co? Do toho jedenkrát jedna tě dostat, to asi je dost beznadějné, jasně. Takže zbytek rávno ještě je tu zatím nechám. Ničemu nevadí a nebudu je, kdybych je ještě potřeboval. Je, vlastně já jsem nechtěl, aby tam spadla, já si je chci pomalu rozmnožit. Aha, takže přece jenom tady ještě ten píst, kterým budu zavírat ten odpad. Podaří se mi ho tam dát správným směrem? Nepodaří, co? Asi budu muset zrušit tu bednu. Abych se tam mohl stoupnout. Jo, takhle. Teď můžu zavírat třupáčku. Už to tu je před knoflíkováno. Tak a teď můžu zavřít ten odpad, aby mi tam příští malé tele už nespadlo. A ty ještě nejsou ready na množení. A tohle vypouští lávu, tohle to jo, vysouvá krávy, aby spadly. To pouští vodu a tohle zavírá odtok. Odtok krav. Tak jo. Takže já chvíli počkám, ne, já půjdu zasadit jídlo, abych zase měl pro vesničany. Případně teď v noci asi ne, sklidit ty melouny a dýně, se kterými se taky dá za emeraldy obchodovat. Ale vyrobím si asi brambory nebo mrkev. Jak jsem na tom, no, nevyrobím. Ale vyrobím, protože ono to bude s mlíkem, vezmu si místo toho nový kyblík na vodu, abych někde cestou a tohle zatím odložím a půjdu si, jo, já jsem tu bednu tam, nebo skočím si dolů do sběrného místa pro z farmy, jídelní farmy, kde si vezmu sadbu, doufám, jo. Takže to je v pohodě, zasadím brambory. Bych to mohl vzít většinu toho nahoru, pokud možno už nemám místo. By se taky dalo zautomatizovat. Tady slepice má příliš velký prostor pořád, takže třtina přerůstá, jakmile vyroste na tu výšku 3. Tak když se pak vysunou ty písty, tak oni sice tady to druhé patro odrazí až k tomu sklu a spadne do vody, ale to třetí patro se jakoby zlomí a spadne rovnou dolů na ten písek. Takže to jsou ztráty. Slepici zmenšují prostor, ale pořád je ještě příliš velký, že pořád ještě to trvá příliš dlouho, než se vysunou. Někdy to trvá příliš dlouho, než se vysunou písty. Měl bych se najíst. A zasadím brambory a pak bude den snad a půjdu se podívat ven, jak to vypadá s krávami. Metodika se nakonec tady ustálila na tom, že jsou tu několik kostek, které jsem rezignoval, že ty prostě nebudou pokopané, protože z nich se skakují často a někdy to vydrží, ale časem dřív nebo později se to prostě tím skákáním samozřejmě zruší to pokopání. Takže mám přímo konkrétní tady jedno a u vchodu další, kde se skakuju, kde se nesadí, kde jsem obětoval dvě kostičky.
kde to nemá smysl pořád dokola motykou opravovat. A to ne. Pojďme. No, už budeme pomalu končit tento díl. Jenom pak se podívat na ty krávy, teda, jestli se mi podaří je namnožit. A případné velkopěstění kráv si ukážeme v příštím díle, až já mezi tím na tom budu pracovat ve smyslu, že tam budu chodit se obilím a množit ty krávy, abych měl víc na jednu várku potom telat. Dosadíme do vzorečku, vykrátíme společný jmenovatel a takové slovní hřičky. Jaj, ale jo, přežilo to pokopání, když jsem na to skočil nebo spadl. Tak, výskok nevadí. Myslíte, že už bude den? Už by mohl být, že? To tak akorát vyjde nějak. Tak, zasazeno jest. Zbytek brambor hodím tady do bedny příslušné. Tak. Obilí si vezmu, to potřebuju na krávy. A ještě je noc. Ale už se rozednívá, abych řekl. Tam je Kostě. Jinak dobrý. Takže zkusím, jestli už se to dá. Jestli už jsou přístupné domluvě krávy. Jo, jsou. Akorát teda potřeba, aby poskakovali, abych se dostal k oběma. I když tam vidím jenom jednu, řekl bych, jo, už jsou tam dvě. Tak. Ale ne. Ne, ne, ne. Ach jo. Ještě, že mám ty perly, ale nevidím moc, kam je hážu. Takhle a vodu bych rád zastavil, paní krávo. Takhle, tak. Teď je tam, malá kráva tam je, dobrý. No, tu máš, ať se mi připíšeš, tvá smrt. Tak, výborné, 36 XPček. Tak, no, malá kráva, ta je ta z předchozího manželství. Tady je jedna nová a budu takhle pokračovat a množit je dále, abych tam měl, řekněme, 10 krav v tom prostůrku. Uvidím, jak se to dá moc hrotit. Takže jo. Takže jo, ještě můžu předvést, zajdu sklidit ty sklízení se kirkou, sklidit melouny a dýně, které mám opět na obchodování s vesničany. Takže tady jsou komplet vyrostlé. Zjistil jsem, to jsem nevěděl, že nerostou na písku dýně ani melouny. Pod těmi by měla být všude hlína, proto tam jsou a proto tam ty ostatní nejsou. Takže posklidím a uvolním tím místo pro další. Tak. A dýně, jo, to samé, písek, aha. Tam budu muset nakopat hlínu a nahradit ty kostky hlínou. Případně vidím, že to tu je asi pošlapané, nebo jaké, že chybí tu některé sazeničky, takže to opravím. Bych měl na obchodování, no. Ale tím pádem tohle to bude asi vše. Příprava pro další obchodování s vesničany, úprava krávské farmy. Uvidíme se příště. Mějte se.